Tinha para o outro passo. Tá, pizza é tu! Puxa, onde? Errou, não. Até já. Ty máme stejný píža. Ahoj všichni. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Já vás zdravím u dnešního videa, u dnešního vlogmasu. Přeju vám krásný den. Jak můžete vidět, venku už je tma. Já dneska začínám natáčet hrozně pozdě, protože, jak jsem před víkendem říkala, tak my jsme měli školu. Měli jsme online výuku, takže jsem nemohla vůbec jako natáčet de facto nic. A máme neděli, takže děti se vrátily od babičky a... Co je? Já půjdu hned, já si to natočím a jdu. No, teď nevím, co jsem říkala. Že máme neděli, my jsme měli školu, měli jsme asi do 1:45, pak jsem stříhala vlogmas, který vám vyšel dneska, nebo pro vás včera. A pak přijeli děti, tak jsme tady trošku dělali školu, nebo Honzik dělal školu, já jsem nahoře dělala výzdobu dětem, tak jsem to rovnou natáčela a rovnou stříhala. A teď jsme si řekli, že si uděláme takový fajn večer, protože přece jenom je adventní neděle, je druhá adventní neděle, zapálíme si svíčku, objednali jsme si pizzu, pustíme si nějaký vánoční, pikinko vteřinku, já si to jenom domluvím, pustíme si vánoční film a užijeme si asi hezkou adventní neděli. Brý je to. Máme ní. Je tam bouda, jebo. Je tam bouda. Takový horolezecí, že? Horolezci, horolezky, horolezčeta. Na lese, na skále, co jsou hodně špičky. Nazdar, nazdar. A Bela. Čus. A je to tady. Je to tady. Torpédo. Že to vypadá fantasticky. Já myslím, že to vypadá líp, i když to teda nesvítí. Tam ukáž. Někdo to ohryzá, ale ten tady není asi. Nevím, nevím, dobře, já tě to vidět. Počkej, já mám ještě jedno tohle. Nevím. To svítilo stejně barevně. Nevím. To asi blbý, co? Nevím. Oh, jdeš domů. Perfektní je tam. Já myslím, že je lepší než tak domů. No, určitě. Proč otvíráš? Proč otvíráš? To... No, a tady se hrajou hry na tabletu. Čekaj! Ivano, nevybírej ty kuřata, mě ty kuřata nevydal. A co tam děláte teda? Počkej, ne. Ale ty je taky neumíš. A to moje jedno, je musel být ten obrázek. Počkej. Mami, pojď do hrátky. Já nevím, ale co se děláme. Děláme chickens. Nebo mami, když to... A který jsem já? Já nevím teda. Já nevím, ale co dělám, jako víš, to je ten problém. Běhat. Jej, já jsem se asi ztratila. Ne, tady jsi, mami. To jsem já, jo? Jo. To už nejsem já. Já jsem Mira! Mami, já byla růžová, ty jsi byla přede mnou. Díky, já nevím, když mi to neřekneš. Ježišmarja. Máš červenou hlavu. No. No, to je vždycky si ta červená. No promiň, no. Jdem, mami, neboj. A kde jsem já teď? Sakra, mami, teď to musí dohrát. Mami, můžu hrát za tebe. Nemůžeš hrát za mě. Jo, pěkně, mami. Jsem vyhrála. Máš tu svíčku? Ale... Kde ty to natáčíš? Dvě. Jedno. No nejdřív tuhle. To už je zapomenu. No, tak ještě jí zapál. Okay. Ještě to zase nezbíče. No, mačni. Tak a drž. A ještě si, a ještě si. Super. A teď já. Paráda. Teď je mi větší. Tam to hoří. Oh, ale jedna je víc. No, ono to hoří za chvíli. Hele, už se to zmenšuje. Hele. Pojď, Vicky, hele, to už to je menší. Čau, čau.
Ne. Tak postupně. Jo. Tak, super. Ještě ty to nehoří. Tak. Už to hoří. Paráda, nám schoří ještě ten obraz. Pizza! Pizza je tu! Já předávám ti to a musím běžet. Odstane přivezu jistý stěrový pizzerik. Je v tahu. Je v tahu. Proč jste nepřivezl víc té sírové? Nice. To bude fajn večer. Co? Pizza je v tahu. Já pizza. Je tam salám? Máš salámovou, neboj se. Tady máš salám. Co to je? To je páliva, tu ne. A tady máš ty salámovou a... To je chtěl už, ale... Sírová. Sírová. Chceš to nandát, nebo si to nandáš? Co? Dík. Už se mnou ani nemluvíte. Mluvím. Jde na sírovou. Já ti přesu tady přesu. Děkuju. Tak si to naberte. Jdem se dívat. Co ty chceš? No, vem se nejdřív pro sebe. OK. Dostanu 1,50. To je bratr. Já to nevím. No. To je jaká špatně uříznutá. Chceš pomoct? Nula. Tak je. Znamená 1,50, že to stojí 101 korun. 101 dolarů. To je krát 25. Bylo 22, nevím, kolik je dneska dolar. Jo. Tu můžeš klidně dvě. OK. Plnou. Děkuji. Oh, pardon. Přišel se o kukuřici. Nevadí, to pak zažeru. Výborně, děkuju. Já si tam chci dát taky tu palivou. No tak ty mě tady uto. To prostě jsi nedřív nenadala. No protože jsi začal zajít, nevím. To mě se začal já. Děkuju. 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 Jdeme. Ty budeš papa tady? Nebo budeme mu televize? Sníme všechny ty pici? Já bych si dělal tolika, že táta jí budeme pici na práci. Tak jo, máme můžu na svačinu, je? No asi ne. Minutu. Co říkala? Na svačinu, jestli si ji nemůže vzít prej. Ne. Ale... Ježišmarja. Ale kluci a holky to mají ke sváče. Co? Pizzu? Oni nosí do školy ke sváče pizzu? Tak dobrou chuť, choťátka. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť, láska. Dobrou chuť, Vicky. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť, maminko. Nesahá. Nesahá. Můj kanta. To sledujeme, maminko. Díváme se na Grinch. Co tam máš? Stromeček. Děkuju. Počkej, to nezvolí. Já tam mám auto. No vidíš to. A já stromeček. Iťuno si přines? Iťuno jsem ti přines. Já můžu ti najít dvojku. Počkej. No jo. Dneska už je čtvrtýho. No, sypeš. My jsme to bez vás nedělali. Tak dvojku. Tady. Zajačík. Malý zajačík. 50 kom! Zasypme! 50 kočů! Padíčko! Už mám 70 korun. Hmm. Trojku najdeš? Tady. Prasátko. Prasátko bez prasátka. Ok. Prasáně. Hezký. Prasátko. Perfektní. Máme, prosím, najdeš trojku. Ještě čtyřku. Tam máš něco? Máš tam něco? Ne. Na prasátku nebylo prasátko. Čtyřku? Čtyřka. Oh, co to je? Kulich? Děkuju. Není zač. Ty jsi hodná. Děkuju. Není zač. Pardon, tatínku, já už nemám. Vyvíjte popcorn i...
ti každý může jde i popcorn. Hmm. Chceš? Tak udělám. Jdu po něj. No ne pro něj, to jsem si dá do mikrovlnky. Já vím, já dám. Tak Leo nám udělal všem popcorn. Krávěky byla nespokojená, že dostala malou mističku, veď? A tady máš ještě velkou. To je pohoda, že? Co? Jseš nadspané? Ale prosím tě. Byl už jaký 7 hodin. No, tak máme ještě chvíli času. No super. Vicky, respi. Šup. Jdem do koupelny převlíkat. Maminko, jsi se udělal falešnýho. Ne. Já se jim bude Mikuláš. No. Tak někdo se sebou bude mít toho... Toho co? Těšil. Těšil? Na co jsi se těšil? Na Vánoce. Na Vánoce? Děti mají vlastně i vánoční... Sovičky. Pížo dneska poprvé. A sovičky. A sovičky, no, se mám zase smědala. Máme, ty smědala lový. Není, to je tvoje. To je jenom krátký. Má to krátký nohavice. Brácha to má akorát. Brácha to má akorát. Maminko, si tam chystáte? Co chystáte? Já říkala, že si tam vypryjí nějaký překvapení pro nás. Ne, já jsem řekla, že děláme překvapení pro vás. A vy jste si ho ještě ani nevšimli. Nevšimli. A co to je? Ty máme stejný píža. Baby, this year, it's just gonna be you and me.